Stojím teď přímo na hranici mezi Severním Irskem a Irskem. Po Brexitu se tahle celkem 500 km dlouhá dělící čára mezi oběma Irsky stane místem, kde končí Evropská unie. What do you think of Brexit? I don't know anything about it. I didn't think it was going to be as big an issue as what it has turned out to be. We survived before it, we'll survive after it. I think it's like watching a car crash. Where do you see Northern Ireland in a couple of years? About 30 years back from where it is now. Back to the Troubles? Yes, because they're risking the border, they're risking the relations that we've built up. It's risky business. Peace is a risky business, and you can never tell in Ireland when something might happen and something might change. Brexit will certainly may be an excuse. And for many years, when the Troubles were on here, the conflict, any back road was sealed off, and any main road with British Army and police checkpoints in the main roads leading from Northern Ireland to the Republic of Ireland. Paul Doherty se živí jako taxikář a průvodce v pohraničním městě Londonderry. Právě tady se na konci 60. let rozhořel severoirský konflikt. Kampaň za občanská práva, kterou tehdy irští katoličtí nacionalisté chtěli upozornit na diskriminaci ze strany protestantské a britské vlády a policie, přerostla v krvavý střet o sjednocení Irska. Za 30 let trvání tzv. Troubles zemřelo 3,5 tisíce lidí. Mnoho dalších bylo zmrzačeno. Severoirská prokuratura teprve minulý týden oznámila, že bude stíhat jednoho z výsadkářů britské armády, kteří tady v Londonderry v lednu roku 1972 zastřelili 13 protestujících. Otec Paula Dohertyho byl jedním z nich. I was 8 years of age, 2 days after Bloody Sunday. So my dad was on a march for civil rights, protesting with the rest of Derry and the nationalist communities in the north of Ireland. My dad was actually crawling at the wall just behind me, right over here. And a clear view of my dad was a British soldier. He picked him out clearly and shot him in the back. Za připojení k Irské republice na jihu bojovaly hlavně polovojenské jednotky. Sami sebe nazývali IRA, Irská republikánská armáda. Během Troubles útočili její členové na britské politiky, policii a také vojáky, střežící severoirskou hranici. S uzavřením míru v 90. letech IRA složila zbraně. Polovojenské jednotky ale existují na republikánské i pro britské lojalistické straně stále. Právě v těchto místech vybuchla v sobotu 19. ledna bomba nastražená v uneseném autě. Policisté z útoku podezřívají organizaci nazvanou Nová IRA. Zájem, který útoku věnovala média, naznačuje, že v Severním Irsku začíná být znovu nebezpečno. Podle policie aktivita polovojenských jednotek klesá. Snaží se ale využít pozornosti, která se kvůli Brexitu v posledních měsících na Severní Irsko obrací. V Londonderry jsme se setkali se členy politického hnutí Severu, irsky osvobození. Podle policie se Severu překrývá právě s Novou Irou. Hnutí však jakékoliv propojení odmítá. Kromě veteránů Troubles se k Severu přidávají i mladí lidé. Hovořili jsme s Patrickem Gallagherem, kterému je 26 let a stranu zastupuje poslední 2 roky. Na plný úvazek a zadarmo. Práci nemá. We understand why men and women would want to use violence to reunify Ireland. Fact is, we are under occupation, whether it's a hard border, soft border or no border. Severu bojkotuje volby na všech úrovních. V tom, čeho chce dosáhnout, má jasno. The end goal, as always, would be a 32-county socialist republic, but how we get there is a difficult part, obviously. Whether Brexit or no Brexit, Severu's here for a long haul. The fact is that Brexit and the complications that come with it is obviously a difficulty for Britain, and that is always Ireland's opportunity. Že nemá problém s násilím, zopakoval Gallagher v rozhovoru několikrát. Jak útoky na civilisty přispějí k irskému sjednocení, což se za 30 let trvající Troubles nepodařilo, nám říct nechtěl. To be honest, I can't give a truthful answer to that under current British legislation. If I was to give a truthful account or a truthful answer to that, I would find myself locked in a British jail for upwards of 10 years. Based on what charges? Based on current British terror legislation. As a Republican, I can't give an answer to that. Rozhovor skončil a okolo stojící muži začali do místnosti nosit airsoftové zbraně. My jsme se proto vydali hledat odpověď do Belfastu, u místní policie. The reason he can't tell you is because there's no logical reason for putting a bomb in a city centre on an evening. They're psychopaths. They love
They love that feel of actually killing people, of actually being involved in that. And if it gives them a sense of importance or relevance in society, I think that's where a lot of them are coming from. Irské i britské polovojenské jednotky mají velmi málo členů a mizivou podporu ve společnosti. Místo politického boje proti sobě navzájem si brutálními útoky spíše vymezují teritorium, třeba pro obchod s drogami. Protestantské gengy tak útočí na protestanty a katolíci na katolíky. So a lot of these terrorist groups are criminal groups. You know, a lot of them are involved in extortion, fuel laundering, counterfeit goods, people smuggling, etc. Prostitution. They're involved in all range of criminal activities. V souvislosti s Brexitem policie varuje, že republikánské skupiny stále cílí na britské bezpečnostní složky. Pokud by se na severoirskou hranici vrátily hlídky, pravděpodobně by cílili i na ně. If the infrastructure is on the southern side, on the EU side, I don't think it would be such a threat. I think what our concern is as a representative body is that if there is hard infrastructure on the northern side, that would present an opportunity and it would present a real vulnerability for our officers to be attacked. O severoirské hranici se v poslední době mluví hodně. Přitom jenom v hlavním městě Belfastu je tvrdých hranic několik. Takzvané mírové zdi, které oddělují proirské a probritské komunity, místní nechtějí nechat odstranit. Kromě toho, že se mlákají turisty, svědčí zdi i o tom, že otázku identity se 3 dekády od konce konfliktu úplně vyřešit nepodařilo. Smíření komunit v pohraničních oblastech svými programy podporovala i Evropská unie. Teď se otázka rozdělené společnosti otevírá znovu. Na to, jak lidé tady v Severním Irsku v referendu o Brexitu před více než 2,5 lety hlasovali, mělo velký vliv to, jestli se jedná o katolíky nebo protestanty a jestli oni sami sebe chápou spíše jako Iry nebo Brity. Pro odchod Velké Británie z Evropské unie se vyslovili především protestantští unionisté, tedy ti, kteří jsou přesvědčeni, že Severní Irsko je nedělitelnou součástí Spojeného království. I'd say most people see Brexit within the unionist community as a good thing. And the reason behind that is it keeps our identity with the United Kingdom. I feel like we're a wee bit under siege. Basically, you've probably seen the local press and the media and all, everything's getting geared towards like United Ireland and such. But they forget that there's 1 million people within Northern Ireland who don't identify as Irish. It's just my culture, really. So what does it mean? What's culture? Just Northern Ireland, British culture. Okay. Protestantů žije dnes v Severním Irsku ne 1 milion, ale jen necelých 900 000, tedy skoro stejně jako katolíků. Za 2 roky budou protestanté nejspíš v menšině. Jelikož irští nacionalisté se převážně identifikují právě jako katolíci, mnozí věří, že nastal čas na referendum o odtržení Severního Irska od Velké Británie. Mluví o něm hlasitě Sinn Féin, nejsilnější proirská strana. Brexit has accelerated interest in the United Ireland because a reckless, hard Brexit is to the detriment of all the people of Ireland, but in particular the economic contraction which is forecast, the scale of it and the severity would be worse in Belfast than it would be in Birmingham or Sunderland or Edinburgh. Většina voličů v Severním Irsku se v roce 2016 vyslovila pro setrvání v EU. Podle Omajora by se tito lidé teď mohli chtít do Evropy vrátit. Cesta podle něj vede přes sjednocení s Irskou republikou, která v Unii zůstává. Are we asking for there to be an agreement, there should be a referendum, a no deal Brexit? Yes, we are, and all the polling data supports that, and the majority here, if there's no deal, would support United Ireland. Ve skutečnosti není vůbec jednoznačné, jak by referendum dopadlo. Každý průzkum zatím vyšel trochu jinak. Kampaň Sinn Féin ale posiluje nejistotu, která tady v Severním Irsku Brexit doprovází. Pro udržení míru je podle Chrise Hudsona důležitý ekonomický rozvoj. We've had 30 years of peace since the ceasefires and the Good Friday Agreement. Things have changed. You will find that Belfast is a more vibrant city and that people are willing to live in neighbourhoods which are cross-community, particularly young people, particularly people at college, but also with new businesses opening up in Belfast and people taking up employment in those businesses.
Hudson stejně jako v 90. letech i dnes působí jako prostředník mezi polovojenskými jednotkami, které v Severním Irsku přežívají, loyalisty, kteří přísahají věrnost britské koruně, a irskými republikány. It began last year, early last year. I was approached by a member of the dissident Republican movement, and he said that they would like to have a discussion. At the moment, I'm being passed a couple of documents by the dissidents, and I've discussed those documents with people from loyalism. The idea is eventually that we'll actually hold a meeting. My jsme se v závěru natáčení vydali na schůzku úplně jiného druhu, a to do severoirského parlamentu. Severní Irsko jako jedna ze zemí Spojeného království má vlastní zákonodárné shromáždění i zemskou vládu. Ta se ale rozpadla kvůli korupčnímu skandálu v lednu 2017. Ve snaze politickou krizi po 2 letech vyřešit jsem přijel z Londýna poslanec britského parlamentu Jeffrey Donaldson. Severní Irsko tam zastupuje za demokratickou unionistickou stranu, která vytrvale odmítá brexitovou dohodu s Evropskou unií. Vadí jim opatření, které má zajistit otevřenou hranici mezi Irskem a Severním Irskem, takzvaný backstop. The EU is obviously trying to send a message to the other member states, making life very difficult for the UK in the first place. I think that the EU doesn't want the UK to be more competitive. Do you think the people here in the Northern Ireland, when they voted in the referendum, knew that the border would be such a problem in the negotiations? I suspect probably not in the case of most people. I think those of us who are politicians did realise that this would be one of the key issues. You know, we all want to know what the final agreement will look like, but we're not going to know that for another 2.5, 3 years. And that's the decision. Deal, there is no transition period. Well, that's correct, yes. And that's why we would prefer to have a deal. And I hope the European Union will agree to one. Evropská unie dohodu odsouhlasila v loni na podzim. Od té doby se jí premiérka Theresa Mayová marně snaží prosadit. Donaldson a jeho strana kromě dohody v posledních dnech odmítli vyloučit i takzvaný tvrdý, neřízený Brexit. Když jsme spolu mluvili, otázky na tuto možnost se mu ale příliš nelíbily. If you would please ask me about the night, you know, I think there's probably a better than 50% chance we're going to get an agreement. So why don't we talk about that? What do you think we'll need to, because we are not having it at the moment, despite the negotiation taking place for Well, there is a draft agreement, and exactly. Parliament has said, the UK Parliament, so let's get the facts right so that your viewers understand. The UK Parliament has said it will approve the withdrawal agreement subject to changes in relation to the backstop. So that's where we are. So why are you predicting that there's going to be no deal? Because I would like to ask, and that's the question that I was trying to get to, where does your confidence come from that the EU will change its mind in terms to Brexit? Because the EU doesn't want no deal. In the end, though, if the EU decides that it would prefer to have no deal rather than to make some change, then we will have to cope with that. Are you ready to cope with that? We're getting ready to cope with it, yes. When you will be ready to cope with that? Well, 29th of March. If I can ask you, what do you think about Brexit? I'm all muddled up about it because it's been 2 years, it's been a long time and everybody's very confused and I don't really know what's happening. Did you vote in the referendum 2 years ago? I did, and I voted to come out of Europe. Why? What was the reason? Well, I never voted to go in the first place. Březnová série hlasování měla vyjasnit, co Britové vlastně chtějí. Výsledkem je ale chaos. Nejistota, jestli a kdy k Brexitu dojde, stále trvá. A tady v Severním Irsku ještě víc zdůrazňuje rozdělení společnosti. Ti, kteří v Unii zůstávat nechtěli, jsou otrávení z politických vyjednávání a bojí se kampaně Sinn Féin za sjednocené Irsko. Předvídaný propad životní úrovně uškodí složitému zbližování komunit a nejistota o budoucnosti hranice pomáhá ke zviditelnění polovojenským kriminálním gangům. Jak bude vztah mezi Spojeným královstvím, Severním Irskem a Evropskou unii vypadat definitivně, se bude rozhodovat ještě dlouhé měsíce a roky.
box.